Jenom tam dát sanitku, vole. Na trženíčko, když to nečekají. No. Ale pak Dopředu musí zašlat. jak dlouho můžeš? Musí na 20kovej. Dá si říct, že se doma, aby teďka vyhovoval. A vole, ještě hoši, než tam je ve vzduchu. Skáče ve vzduchu. Tak to bude vypadat daník za 50 let. Já budu lisovat. Jo. Já mám flašnici. Cože? A tačko notebook ani prostě nevím, a to mám 50. A no teď... Co vidíte? Kopři mi!